členskému tedy je to rozkáčil na Jana za ní na druhé pozici Arkánor, který je stále je Dolní Moravice, což je Jaroslav Meška. Průběžná třetí příčka na profilové rovince patří Arkánovi, reprezentantovi stáje Marek Šimák, se zležitý Martin Liška. Na průběžné čtvrté pozici pak zkušená Bolinová na zestáje na Pěnu s Jakubem Kocmanem. Pátá průběžná pozice patří je listně Koča, kterou vydá materka Tereza Polesná, z Polsky za dopole Gold Havanách a zástupně stáje Stanislav Kudáček pod Pavlem Složilem. Šestice aktérů se poprvé představí v prostoru cílové roviny, stále zavedení Jary před Arlingtonem. Na třetí pozici pak Argano, čtvrtá Holinová, pátá Goča, šestá Gold Havanách. Teď přijde série tří překážek v prostoru cílové rovinky, do finiše zbývá ještě zhruba 2400 metrů, stále je to Jara. Svědkyně Radka Žaluda se dnes jako spáčila na špici do snivu, za ní na druhé pozici vede Jaroslav Miška a skupině titulujícího Arlingtona, svěřence trenérky Evy Záborové, dnes už jedno vítězné. Na třetí příčce průběžného pořadí je tam Arkano, kterého trenér tajemství hodnoty Martin Liškovi. V čtvrté pozici je to pak Plzeňská Molinová, svěřence Petry Rátové, posledního překážku a bude odvolávat na kolu Jary.